Nice. Ho, neví, kde jsem, ho, no, no, no. Co je nejlepší taktika, Alka, ne? Oh shit, CJ. V pohodě, Flash, je, jakoby, je to jak kdyby zdal like, že jo? Ještě mám adblock, wow, tak to už nám jako, to už se moc nelíbí, bro. To vlastně ani nejsou healy. Hej, nice. Přijete mě to bere ten lepší jetpack automaticky, ne? Čau, my taste. Kam, proč všichni mají shieldy? Boom gang! Čáčka je hodně dobrá. Čau, Kobere. Čáčka je hodně dobrá. Na to jsem zapomněl, to je lepší než pumpa na tenhle mod, no. Co je jakoby... dá větší damage tím, jak se nabije. Ano, heavy nebo jak měla, měla být good, ale ne? Čistě teoreticky, ale ten grappler sakuje dick. Tak to by prcá na tu hlavu, kámo. Teď jsem si trochu připomněl season 3, když přidá tuhle brokovnici těma damagema. Nebudu hát, bro. GG. Tak spokojně, bro. Protože mě pokud stále Among. Jsem od 8 do 10 hledám jediná Among a najdu je ty kokot pomalu ve 12. To je to, o čem mluvím, bro. Tyjo, boogie bomba! Kamo to si vezmu, actually? Ano, vím, že tam je spas. Spas nebudu brát. Spas je trash. Na tenhle mod. On mě vyprankoval. Dobrý. To je Horis. To se byl Horise. Kolik máš shieldů? Už nemáš shieldy? Dofajtěte, prosím, Hansku. Prosím, dofajtěte. To je tak, ta taktikalka zlatá. Kámo, ale nevyžírej mi kill. Ne, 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 to se nedělá. To se nedělá mi vyžírat killy. Teď zkusím vzít tu taktikalku do zásob.
Okay. Bro, proč máš shieldy? Kam utíkáš? Bro, já mám fama, z něj neutečeš. Protože se musí být zmatenej. Ježiš, kámo, to kolik lidí ještě takhle zabiju? Představ si, že hraješ turnaj, kde jsou jenom brokovnice a někdo ti dá laser. Fucking way. Kamo, chtěl mě říct, proč právě tryhardíš kap s brokovnicema. Kamo. Ne, moje náboje! Fuck! Kamo! Why are you running? Ne, už jenom 4. No já jsem někoho zabil, ale měl famas. Kámo, ale už mě serete. Tvá, jaký right hand pick? Hrozně dostávám od nich, ty vole. Co děláš? Kamo! Au. Tak ty jsi už úplně dostral, ale ne? To co je? Nemůžu right hand píkat doma lepší brokovnici. Kamo! Jebo na tebe. Ok, jsem dát GG.